jak jsem říkal, uvidíme, jak si s balonkem poradí ta první lajna Bohemky. Teďka nesmyslná rozehrávka Vojtíška a... Což se mu povedlo? Kárny zpátky na hřišti a ten trend z toho pátečního utkání pokračuje teď ještě navíc. Kárny hnedka. Konce přesilovky. Už 18 teď. A zase Bohemka špatně střídala. Bohemka to zkouší už vysouvat, nicméně Suchánek si poradil. A tady nabídka pro Tomašíka. Brankář Michališ stihl sklapnout nohy, aby balonek zastavil. Čihák. Dobrá příležitost, výborně! A to trefuje prázdnou brkulu. Super lize. Uvidíme, co předvede proti Michalovičovi. A proměňuje. V zápasech dokonce bych řekl, že i ten páteční duel v Boleslavě byl pro Bohemku určitě povedenějším. Tady určitě Boleslav bere zaslouženě 3 body a na to ještě nechytá.